vrátky. Rovnoběžný lajny, co tam jsou. Rovnoběžný. A oni jsou ve dvou, směry dokonce, no, jako vidíš. No, ale, jo, takhle, jo. A tak, jo, rovnoběžný. Jo. A to je, to teda ono to stvrdlo, pak jak to na sebe tlačilo, tak to prasklo. Tak to prasklo, no, ale a ještě to bylo pod vodou, tak se to ještě zase dokázalo.